Představuji vám můj nový mučící nástroj pro účastníky společných tréninků týmu Force KCK Zlín. Jedná se o rám Force Temperament, doplněný sadou Campagnolo Centaur, doplňky jako blatníky, sedlo, řídítka, přestavec značky Force, kola jsou stejně Campagnolo Kalima. Výborný stroj, vhodný na trestání účastníků, jako je tady perfektní borec Jirka Hradil, který právě o něm měl úžasem a už se těší, jak bude mít natáhlou hubu na prvním tréninku s tímto strojem. Bude to bolet. Bude to bolet, bude to ještě tvrdší a spravedlivější než doteď. Těším se. Tak a máme za sebou první trénink na kole Force Temperament Winter Edition. Podmínky byly tvrdé a spravedlivé, což se na kole trochu podepsalo. Ale není to žádná hrůza, kolo potřebuje samozřejmě ještě doladit maličko, jako například vybavit blatníky zástěrkama a lehce doladit řazení. Výborně se osvědčily kola Campagnolo, které opravdu jedou velice pěkně, stejně jako špičkové pedály Shimano s velkou klecí, díky čemuž zimní tretry najdou perfektní oporu a opravdu se mi to velice osvědčilo. Určitě se můžete těšit, že tohleto kolo budete potkávat čím dál častěji v okolí Otrokovic na tvrdých a spravedlivých trénincích.